Ahoj a vítám vás u dalšího pokračování ze série Velkostatkáři, tady z mapy Hofbergmann. Je tady a Jarin se mnou zas. Zas, ahoj. Zas a pořád. No pro vás to byly 3 dny, pro nás to bylo tady akorát 15 minut rychlý kafe, já ho mám ještě před sebou. Každopádně já jdu vrátit naši plevelovačku nebo na vytrhávání plevele tady mašinku a vezmu balikovačku. Jar stále seče a řádkuje. Zde už má nachystáno teda na balíky na odvoz. Tedy ale asi není trigger na vrácení, když se tak dívám, je? Nebo není? Hele, jen to tady odpojím v dílně. Ať si to pak odklidí sami. Já se jdu podívat, ale tady je jenom nákup a tady je... Tak, opravit, zpět. Proč chcete prodat to vozidlo? No, prodat, vrátit. My jsme neměli koupeny. Bordel mi v tom dělá. Tak, tady od Kuna a sypnu mu na balíky. Nevím, kolik tam vleze, ale na ty kulaty tady ve hře nic není. Kun ten automaticky už balíkuje a oví, takže... Ale ten není, jestli je ze hry, nebo jestli ho máme stáhlej, to bych kecal. Takže mi zajedeme na louku. A já začnu rovnou a tam pracovat. Akorát nevím, kde začínal. Z toho sloupu, Jardo, tam dole, nebo? Jo, u toho sloupu, no. Tak, paráda. Takže já to vezmu tady má. Rovnou na louku. Si jdeme dolů. To skáče, to je hrozný. Je to plňačka. Co si budem? Ty počka, to je co tady? To je kanalizace nebo ne, voda? Zavlažování. Tak já už to tady fiknu přes chrást, nikdo kdo to neviděl. No, toho už má hotovýho. A teda začínal. Jo, tak začneme tady. Rozložíme. Spustíme. Jediné, co nevím, F1. Vypnout z nabalíky, zvednout přiháněč. To asi automaticky teda bude ovíjet, že bych vypl to ovíjení případně. Já to dám takhle. Schválně se podíváme, jak to bude fungovat. Nešlo tu nastavit automatický doplňování folie, ale co tam mám krona, tak tam jde, ale to je myslím jenom na síťky. Ještě schválně já se podívám do prodejny, jestli tady je v nějaké příslušenství. Medny, spotřební zboží. Ne, tady to není, big bagy, výroba. Palety různé, jestli je ty folie, ale asi ne. Ne. Jsou nádrže. Výroba to tady taky nebude, takže tady stran nejsou ani na doplnění ty sítě, když se tam dá nastavit manuálně. Tak, balík by měl vjet sám. Aha, počkat. On nemám buffer, já si myslím, že to má buffer jak ten kůn. Kůn, kurňa, kron. Tak ten kůn to nemá. Takže zrada. Takže bude muset zastavovat. Jo, a počítám zetkem vyložit. To bych si nechal zaplej pomalu had, abych viděl, kolik tam toho máme, že? Dobrý. Jo, ten od Krone má výhodu, že prostě můžete jet furt a ten balík, než vyjede z toho bubnu, nebo jak se to jmenuje,
Tak má buffer, takže on zatím můžete jet, on se nabufuje, jak vyjede balík, tak začne tvořit další. Akorát my tady uděláme takovou fintu, my to asi nezbalikujeme všechno, my si necháme část. Balík ti ujíždí, toliko. To je svině. No však ty to budeš sbírat, co já? Mně je to jedno. Tak na tom se sjedou na jednu hromadu, ne? No, abys to nehonil ty vole tady vedle, co to je? Slunečnice? To je slunečnice ještě. Tak, tady ho vyložím, tamten, ten by měl být hotový každopádně. Já, zůstal tam. A my tady necháme si trochu trávy, protože ta mise samozřejmě, minule nás bylo snad 3 vlečky balíku, že? Možná 4. Tak, já si tady dám kafíčko, kdyby náhodou to vás to rušilo. Takže my tu trávu si necháme právě nezbalikovanou a použijeme ji do komposta. Pokud by... balíku na kilo. 3 jsme si nechali a asi jednu tu a kompost jsme naplnili. Aha, no tak vidíte. Dokonce, takže... Co je? Tak. No, hochu, možná to budeš honit v té slunečnici. Tady v tom svahu. Takže my si to necháme vlastně do kompostu a... zkusíme tu misi, aby to bylo splněno někde u... právě jenom čistě za ty balíky, co uděláme. Protože tady nemusíte mít vlastně 100% hotových prací. Tady si myslím, že stačí mít nějakých 80 u toho balikování, jo? Toho pole, nebo té louky. No, tak teďka hochu ten balík. Pokud se mi to povede vyjet až tady na kopec, tak ti ho vyložím až tady, jinak opravdu ho nenandeš. Tak, dobrý. Tady by nemusel odjet. Dobrý, dobrý. Teď čučím, ty vole, kam nemám. Každý kousek trávy dobrý, pro nás hlavní obživa. Víceméně zatím. Kolik stojí ten prasečák, co ten? 440 tisíc. Tak ono tady z toho, kdyby bylo jedna koje kompostu a druhou bychom udělali vlastně z té naší louky, tak bychom na to teoreticky měli mít prachy. Což by bylo v pohodě. To by nám mělo stačit. Plus samozřejmě do toho už nejspíš bude nějaká ta sklizeň, nějaký týžně, takže zase bude prodej ještě nějakých komodit. Takže ty prachy by měly. 1.8 verze se zatím nijak neblíží. Takže, že bychom vydělávali pak vyloženě na těch prasatech, na tom mase, že bychom nám vozili, ať je toho víc, taky není v dohlednu. No a pak už je na řadu. To si budeme muset domluvit, jestli pak koupit další pole, nebo jestli koupit tu další kravy pastvinu a vyloženě jít na prodej mlíka. Máme tady mana, vlastně, který bychom mohli koupit potom na svoz mlíka, to má velkou kapacitu, takže by to bylo na pohodu. A případ větší velký množství krav už by na tom mlíku se dalo i zarobit, si myslím, celkem slušně. No ty vole, zrovna musím zastavit toho největší heblu. No rozdělovat to asi tady to na dva díly nebudem, to jako i když tady strávím ještě hodně času. Tak buď se ještě rozmyslím, buď to dám tady za chvilku timelapsem a pak bych to prostřihl na ten odvoz už balíků. A nebo by to bylo jenom balíkování, uvidíme, jak to půjde časově.
tak. Ježíš, to je doba, to trvá, to je hrozný. To už by měl teďka tu otočku hotovou jednu, kdybych nemusel furt zastavovat a čekat, než se to vyprázdní. Teďka nevidím vůbec nic, jestli jsem balík tam vysypal. Ale vypadá to nevysypal, teď jsem ho dával vyložit. Budu to muset vždycky dávat vykládat, až to začne pípat. Bych měl nějakou jistotu, že bude zafoliovaný a zároveň... Jaj, Jardo! Kam odjel? Až tam pod strom a jede dál. Jede tam, jak jsme sklízeli tu pšenicu. Paráda. Hm. To asi když tak budu pamatovat. Doufám, že tenhle neodjede tak daleko. Ten zůstal stát. Tak. Teď už to snad bude nějakým způsobem fungovat. Ještě, dobrý. No. Hurá. Z toho kopce to valí celkem slušně, no. Až se divím, že to stíhá, to si myslím, že je blbost. Kdyby to mělo jezdit tak 15-16. Já se nastavím nějakých 15. Dáme si tempomat na 15. To si myslím, že tak ideální rychlost. Aby to stihlo nahrabat a zlisovat. Doufám, že ta výměna balíku proběhla v pořádku. Tak, tyhle. Máš aspoň, je. Taky to ještě moc nemáš, teda čeče, popravdě. Tady zase zhníjem. Tak já počítám ještě tak 2 hodiny, primárně. No. Tak jako ono už teďka, já tě možná za chvilku aj dojedu s takovou, nevím, no. No, no to, ale to asi ne, to asi ne, no já musím furt zastavovat kvůli těm posraným balíkům. Když dojíždím já tebe. Kde jsi? Nevidím tě. Já tě vidím před sebou. Jo, už tě vidím tady přes. Jo, ono to půjde. Tady u toho se člověk trošku tak odrelaxuje. Aha, tak ono to jede asi jenom 15, to jenom z toho kopca bylo tak poplašený na těch 20, takže jsem to odhadl v pořádku, tu rychlost. Tak, věď, ať já můžu jet. Tuhle louku si jednou koupíme, až budeme mít beky, ať máme pak plno trávy. I když možná první by se koupili u té bíkárny, že? Tu menší louku. Jo. To, aby jsme zase nemuseli vozit přes celý statek, ale... Teda přes celý statek ne, ale přes celou farmu, to je... A nebo zehnat větší vlečku na ty kulaty balíky, no. Hranaty nechávat na pšenici, nebo na slámu a kulaty dělat takový ty silážní, nebo klasický kulaty travnasený balíky. By bylo možná rozumnější. Nevím, kolik teda vezme tu sipmu, doufám, že tam vleze aspoň tyho z 15 balíku. Pokud máte někdo nějaký dobrý mod na kulatý balíky, tak jsem s ním.
Jo, určitě využijem. Postahovali jsme veškeré ty pluhy, jak tady bylo kdysi doporučeno. Máme ty John Deere packy, už jsem se aj díval na to, má to fakt pěkný displeje. Takže asi 8R jsem se díval, tam jde dokonce dát tenký pneumatiky. Tak to takový horký adept na příští stroj. Má to myslím dokonce kolem 450 koní. Pak jsme tady dodali na žádost Jardy klasy Lexiony, Xeriony, takže to taky bude časem v provozu. Akorát, počkej, máme tu od klase, to jsem se nedíval, od klase Cčko. Od klase nemáme ty Xeriony, ne? Nemáme vlastně, ne, nebyly tam, jsou ty Lexiony, ale ten Xerion si taky stáhneme. Ne, nemáme tady Xerion. Ten já mám stáhnej asi zvlášť totiž. Jo, tak to já si stáhnu. Já si myslím, že tam byl. V tom balíčku. Já jsem zapíl, ale dneska jak jsem to zapínal, tak by si byl celý ten pack, co ty stahoval. A já jsem... Takže tom pak ještě doinstaluju. A ty ho máš teda stáhle, jo? No, si jo, to teďka nepoznám. Ne, ale že mi pak když tak řekneš název, abych já to taky stáhl. No. Tady všude se valí baléky. Tak jdeme. No ale tady ten výnos je celkem slušný, čiče, na to, že to nebylo ani, že bychom tady dělali nějaký hnojení, brigádně nic. A vyhazu balík, tyjo, snad co 30 vteřin. Schválně neodjel ten balík a zase odjíždí. Tam bude u sebe balíku a balíku. Já nevím, jak je tu u Louky, jestli je tak nějaký pravidlo stečení, jsme se tam bavili, jestli je jedno, jestli jezdíte furt dokola, nebo jestli napřed řádky, potom to obě dokola, nebo dvakrát dokola, pak řádky nahoru dolů. Nevím, jestli je nějaký pravidlo u pole to dává význam, že třeba u setí, aby to bylo co nejlépe využitý osivo, ale u té Louky, jestli to je nějak jedno, asi jestli to záleží spíš na tom zemědělci, konkrétním, jak jezdí. Protože tady ty... Kachna nám to vysvětlí. Přesně. Na to spolíhám. Protože tady vlastně u těch kulatých luk by se chytala blbě nějaká rovina. Tak. Zase ti to vyhodím až tady na kopečku. Ať neodjede. Tak, paráda. A tady ten řádek tolik nedává. Tam ty dávali víc ta na té jedné straně. Tam je asi jiný typ zeminy. Protože tady to dává jako tak míň té trávy. To je vidět. Tak si Davide, ten balík teďka skončí. No pojď. To je doba, to je doba. No. Budu muset stáhnout nějakého od Kuna, od toho. Si stáhnem od Kroného, který teda má ten buffer. Aby to trošičku odsypalo, i když je to asi možná blbost, protože ta tráva by se neměla kde bufferovat, že když tam ten balík sám o sobě ještě je. Ale z důvodu urychlení těch prací to možná nebude na škodu. No tady ta tráva už je míň na tom vrchu. Jde mi
vyndíte na rovinku, nebo se to zase skutáli až dolů? Jo, teď to vyndé. No, ne, ten poletí, ten zase poletí až dolů. To je vřití. Jaj, taková relaxační práce tohle. Ještě procento, pojď. Výborně. Tady ty trávy, doufám, že to teďka... A jo, to by mělo být, to by nemělo už teďka ten další snad jde až do tramtráry je. Jo, je tam šprajslej ostrom. Neodjel daleko. Tak vyložíme balík, stůj. Se to vždycky rozjede na tom horizontu a zapomínám zastavit. Traktor začíná být pěkně zasraný od trávy. A tak. Se nám to zase rozjede jak splašený kůň. Tak. Já strám ale na ten pomat, aby mi to nejelo zbytečně rychle z toho kopca. Protože dívejte, jo, když to dám, tak to jede až těch 19-20 a to si myslím, že ne. To není dobrý. Já ji pak jsem nestíhal nic dělat a... Nevím, jestli jsem tam nevynechal. Balík jde za mnou. Hlásím. Ale to poměrně pěkně, počasí máme dobrý, máme teprve 11 hodin. Kurňa, zase jsem přejel půl řádku. Tak se dáme chvilku zvenku. Tak to můžeme vyložit. Krásné vystřídání balíků, to je jak v hokeji, který teda vypadá mizerně, nevím, kdo sledujete mistrovství. Je to katastrofa. Já Rudu to nezajímá bez tak, co? Jaký hokej? Já vím, že jsme dvakrát prohráli. No, favoriti. Jsme horci favoriti podle zahraničních novinářů, tak ukázali, že na to mají, no, prohrávat. A ještě takovou kládu dostat. No, je to bída. No, ovíjeme. Už jdeme třetí řádek, takže na pohodu. Šup, uřízla folie. A jdeme dál. Krásná výměna. Kdyby se měl dělat pešán, ten by tam neměl co dělat vůbec. No. Šup. Jo, tady si to pěkně hromadí, tady to pozbíráš pomalu plný vlek balíku na jednom místě. Mám pocit.
Tak jsem se na něco musel podívat, ať to je dobrý, takže jdeme dál. No zajebany to máme jako sisel. Zajímavý, že na balíkovačce to poznat ani nejde. Dal jsem tam teda široký pneumatiky, protože s těma klasickýma tady s tou těžkou mašinou za sebou nevím, jestli by to není lepší teda jako hlavně no. Dává mi to větší smysl. Tam dokonce něco napsali na té folii, to jsem si ani nevšim. Je nebo není? Barkód. Siláš, a je? No vidíte. Dobré to je. Jo, tady ty trávy to dává strašně moc. Tady určitě bude nějaká hlinitá půda, protože jinak to není možný. Pojeď. To je doba. To je doba. Člověk usne tady, než se ten balík vyloží. Já tady je taky balík v trávě, hlásím. Vidím v rohu. Tak jsme na rovince, takže můžu tady prásknout tady ten balíček. Jo. Tam ten jeden vidím, ten mi vletěl přímo do cesty. Doufám, že nebude zavazen nějakým způsobem. Když tak odťuknu kolem, no. Co se dá dělat. Vidíte tady 526 km mám nalitáno, nebo máme nalitáno. S Fendem, protože napřed ho měl Jarin, že? Pak jsem ho zdědil já. Takže... Je to už taková babička. 36 hodin. Takže víceméně lítá neustále. Nevím, jestli jste se dívali na začátku, můžete se pak podívat na konci, jestli tady bude celý. Kolik jsme najeli jenom na té louce kilometrů. Nebo já se na to pak podívám, jestli si to vzpomenu. To jak jsem říkal, nevím, jestli to tady neprostihnu, protože určitě balíkovat celou louku, to by byl dvouhodinový díl. Jedeme to teprve po třetí dokola a neubývá toho. Ten vyložím rovnou pod kopcem. Jaj, kopec. No pojď. Příští už se vrhneme asi na nějaký krmení, protože teď jsme dlouho nekrmili, nebo dlouho. Pro vás je to týden 14 dní, pro nás je to vždycky chvilka, ale když přeskočíte nos, tak už tam ta spotřeba je celkem vysoká. Toho krmivá. Ani nevím, jestli tam nemáme nějaký přírůstky další. Jestli už není prasat plno. No, teď já teďka zastavím, tak se na to podívám, jak jsme no, na tom... Je zase pade, no. Tak podíváme se na zvířátka. Proto chceme koupit ten vepřín, protože prasata se množí úplně šíleně. A močka se hodit bude. Tady kůň nevyježděný, 14 500 nebo 15 000 skoro. Prasata, trochu krmiva, ale jinak v pohodě. Čistota tady není, ale tam nějaká mrva bude. Kravíček máme kolik?
26 a 9, 35, to už je taky dobrý množství. Za 30 hodin, jedny půjdou na další pastvinu, tak na pastvině máme 9, měli jsme 8, takže taky přibyla, a kozy. Jinak vidíte, celkem majou všeho dost, takže tady problém nebude. Teďka řeší nějak krmení a tak, takže potřebujeme penízky, aby jejich sestry a bratři měli kde bývat. A byly mi hlášeny z kravína rasové nepokoje, tak je musíme rozstřídit. Tak, jedem, jedem. Ale Jardo, pro tebe to musí být zdolohavější, než dělat brambory, ne, tohle? Jo. Taky no, jsme se bavili, brzo přijdou na řadu. Ale na to si pak už půjčíme normálně sklizečku na brambory velkou, protože to, jak jsme to tady za tady traktorem. Na to malý pole OK, ale chceme udělat asi nějaký větší. Jak bude koupený ten prasečák, a aby jsme mohli to pak valit ve velkým a zase třeba několik dílů to vynechat ty brambory, jo. Takže bude potřeba pak zabrat. Každopádně, já vám teďka dám takové krátké timelapse a pak se podívám ještě na odvoz do toho, k tomu prodejci zvířat.
Takže já jsem zatím s balíkováním skončil a začínáme odvážet, protože si myslím, že těch balíků máme možná až moc. A zbytek bychom si teda nechali... Čím se to rozkládá? Nevím, já to na gamepadu čtverečkem. Jo, Bčkem, ne? C. Já jsem dával blbý tlačítko, já jsem dával Xku jako rozložit, ne Bčko. Takže... Teďka začneme odvážet ty balíky a právě co zbyde ta tráva, tak využijeme do toho kompostu. Je to pouze na 8 balíků, takže taky žádná sláva. Proto jsme půjčili ještě jeden, ať to jde rychle. Tady těch balíků je zrovna na hromadě až. Tak, kdyby někdo věděl o nějakým tom větším, třeba na 15-20 balíků, bylo by to pecka, protože to by se nám pak hodilo i koupit. Tak, já dám poslední a asi jsou full. Podíváme se, ano, 100% z 8 balíků. Zajdem to prodat, nebo prodat. My to jenom převážíme soudruhovi tady k co vlastní louku a vozí se to prodejci zvířat teda. To už jsme se bavili na začátku. Mně během toho došlo kafe, vidím, během toho balíkování. Taky to trvalo nějakou dobu. Jarda samozřejmě našel zkratku lesem, akorát z vrchu se mi blbě trefuje, já vám pak ukážu ze spodu. Jak se na tu louku dostat, teďka je to víceméně jedno, protože jsme tady u té cesty. Jak by se to dalo vzat kolmo přes pole, přes starý slunečnicu, vy je tam v rohu, taky by se dalo. Já jsem tady ten rožek, ty balíky požduchal důle, jo? Za tím sloupem, ať se nemusí jezdit až nahoru. Nevím, kolik tam bylo ani, takže... Jenom co bylo nad tím sloupem, jo? Úplně. Jo. Pojď dochází dolů kam? Jako na to polepšenice? Ne, směrem jakože... K nám? K tobě. Jo, ne. Tož ke mně, k tobě. Tož do toho rožku, kde najíždíme. Jo. Směrem. Tak, a prodávat by si to teda podle mě, nebo prodávat mělo tady. Je to teda u toho... Tím seníku. Jo. Když vědeš, tak vpravo. Já jsem to neměl složený, tak a teďka by to mělo být tu. Takhle. Doufám, že nejsem moc blízko.
Já jsem akorát ještě by mohl couvnout. Super. Ježišmarja, tak. Bčko, provozní poloha, hej, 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 slož se, ty šmejde. Tak. Je, ty vole, co to bylo? Nevím, netrefil jsem zkrátku. No to jsem viděl, že z toho hustě netrefil, tak to si budu muset asi pomoct a zkrátka by měla být tady u toho sloupu. Z vrchu se to blbě odhaduje. No proto jsem to ani nejel z vrchu. Tady u toho sloupu. Tady projedete těma chrástama. Tak. A jste v rohu. A to je to, co Jary netrefil. Ne, já to... Jo, jo. Pěkná šipka, ale ti musím... Něco pro diváky. Jo. Pro diváky. Tady vidíte, teda jsme nechali dostavenou balikovačku. Schválně podíváme se, kolik máme hotových procent. 46%. Takže ono opravdu není důvod tady všecko zbalikovat a co s tím. My máme na farmě tolik balíků, že si říkám, kdyby to 1.8 byla, tak jestli by nemělo význam to všecko prodat ty stohy a radši si to zásobovat svojím, protože tak my nemáme do teďka význam nebo důvod vůbec něco dělat, nějaký balíky, protože jich máme tolik furt, že dokud nebudete mít možná nějakých 500 kráv, tak to nevyužijeme ani ty stohy. A my tady z toho bychom měli třeba, když jsme tu misi udělali komplet, tak nám z toho zbyde 30 balíků a to je jako ten stoh, takže... Je takhle to je všecko tady dole. Tak, já mám plno, já mám full. Složíme to a jdeme. Pojedeme to, zkusíme to ještě jedno zkratkou. Každopádně tohle fůrou, to bude poslední, protože asi zase dívat se 2 hodiny na ježdění, když ještě možná jednu otočku bychom mohli zvládnout. Já teda teďka doufám, že to trefím tu zkratku. Vypadá to dobře, tady kolem břisky a sloupu. Je to jediné místo, kde je průjez mezi skalama. Není to tak úmyslně nechaný. Ale dá se to takhle využít pro ty z vás, kteří to nechce objíždět. Tak, já už to začnu. Co je? Kládat pomalu, ale jistě. Tak, šup. Hotovo. A jdeme na další točku. No a takhle se tady zase budeme dlouho bavit. Ale je fakt, že z toho zbyde strašně moc. Je za to dost peněz, jako upřímně 43 tisíc? Jo. No takže budeme mít 43 peněz, tisíc a ty se želitova. Ha. A plus nám ještě zbyde na kompost, což je zhruba uděláme za přes 200 tisíc na kompostu, nebo 200 tisíc na kompostu. A ještě nás budou nějaké možná balíky siláže. Takže ve finále to máte misi za nějakých 270 tisíc. Řekněme. Tady to balíkování. Jo, kdyby se nemuseli dělat siláž, tak by to bylo už možná hotový za chvilku. Komplet a měli bychom to ještě větší výnos. Tak si dáme chvilku zvenku a... Tak ono to vezme na celkem dobrou vzdálenost. Tak, teďka budeme se chvilku počkat, až to posune. Tak, dáme další dva. Nevím, jak fungují v módech, klasický, co tady jsou originál, takový ty nahazováky na vlečky, jestli se to někam přichytává, nebo jestli je to nějaké speciální vlečce na balikulaty. Tady ten nahazovač. Vím, že tam je, ale nikdy jsem ho právě nepoužíval. A tohle si představte, že byste měli nakládat třeba vidlema. Na vlečku. Tuhle hrůzu.
To si myslím, že to je taky taková pomalu sebevražda. Tak já myslím, že někdo by se v tom vyžil. To jo, jestli chceš tady 2 hodiny si to sekat a řádková, pak 2 hodiny balikovat, pak 5 hodin nakládat a odvážet, tak to máš ty od 11 hodin ze vším všudy jejich cestou. To už je masochismus. Takže zase to tady fouknu mezi stromy a... Hop. Hej, jsme blázni. Krása. Takže jo, já to tady vyložím. Já si myslím, že pro dnešek se teda rozloučíme. Tady jste silážní balikovací mise. A u dalšího pokračování i s Jarinem se budem těšit. Ahoj. Dar. Ha, změna pozdravu.